Mnozí z nás znají každodenní pohled na starou, funkčně i esteticky nevyhovující koupelnu, která volá po rekonstrukci. Nově zrekonstruované savé povrchy stěn a podla v koupelně je nutné natřít penetračním nátěrem Weber podklad A, ředěným vodou v poměru 1:5 až 1:8 podle konkrétní savosti podkladu. Penetraci v plochách provádíme pomocí válečku, v rozích a koutech si můžeme pomoci štětcem. Hydroizolaci v koupelně provedeme pomocí cementové hydroizolační stěrkové hmoty Terizol, kterou mícháme s vodou. Přes instalatérské prostupy do rohů a koutů si předem připravíme bandáže z pružné hydroizolační pásky Weber BE14. Při hydroizolaci samotné si nejprve pomocí zubové stěrky 4 mm natáhneme hmotu Terizol v rozích a koutech tak, aby tvořila lože pro pružnou hydroizolační pásku Weber BE14 a ta byla zároveň zhruba 2 cm od koutu samotného nepodlepená, díky čemuž může pružit neboli překlenout dilatační pohyby. Celou první vrstvu hydroizolační hmoty Terizol aplikujeme v ploše opět pomocí zubové stěrky se zubem velikosti 4 mm. Po vyzrání první vrstvy hydroizolace Terizol ne však dříve než za 6 hodin aplikujeme vrstvu druhou, a to pomocí rovného nebo zubového nerezového hladítka tak, aby byla vytvořena kompletní požadovaná hydroizolační vana. Po vyzrání druhé vrstvy hydroizolace přikročíme k lepení obkladového střepu a dalších obkladových prvků, jako například listel, a to pomocí disperzního lepícího tmelu Weber Fix Sol. Ten nanášíme na stěny pomocí nerezového hladítka se zubem velikosti dle formátu obkladu. Po nalepení srovnáme s páru a fixujeme ji pomocí obkladačských křížků a klínků. Po vyzrání lepidla pod obkladem vyčistíme a připravíme z páry k aplikaci protiplísňové flexibilní spárovací hmoty Weber Color Comfort, kterou můžeme vybrat ze 16 různých odstínů. Hmotu promícháme s vodou, nejlépe pomocí pomaloběžného míchadla. Spárování samotné provádíme pomocí spárovacího hladítka s gumou. Po krátkém zavadnutí spárovací hmoty z páry omijeme a upravíme pomocí spárovací houby namočené ve vodě. Dlažby lepíme opět pomocí disperzního lepícího tmelu Weber Fix Sol, k
který na podlahovou plochu nanášíme nerezovým hladítkem se zubem o velikosti 6 až 10 mm podle formátu dlažby. Po vyzrání lepícího tmelu pod dlažbou provedeme spárování podlahy opět spárovací hmotou Weber Color Comfort se stejným postupem jako při spárování obkladů na stěnách. Do koutové spáry mezi podlahou a stěnovou plochou a do spáry mezi stěnami vtlačíme kruhový mirelonový provazec a následně zatmelíme silikonovým sanitárním tmelem Weber Color Seal, jehož odstín vybereme podle odstínu použité spárovací hmoty. Silikon po vytlačení do spáry a přestříkání jarovou vodou upravíme pomocí spárovací lžičky a případně i prstem do požadované podoby. Takto zrekonstruovaná koupelna nám přinese nejen zlepšené užité vlastnosti a komfort, ale i radost z něčeho nového.